Některá místa mají zvláštní kouzlo a Beskydy mezi ně bezesporu patří. Čistý vzduch, lesy, klid i prostor pro aktivní odpočinek. Právě tady na úpatí Lysé hory v obci Ostravice vzniká projekt Beskidská brána. Moderní rodinné domy nabízí nejen nadčasovou architekturu, ale také krásné výhledy do krajiny a bohaté možnosti volnočasových aktivit. A přitom jste 15 minut od Frýdku Místku, odkud vede dálnice do Ostravy, Olomouce a Polska. Domy mají dvě velikosti a jsou pojmenovány podle okolních hor. Smrk a Ondřejník. Menší z nich je Ondřejník a má zhruba 120 metrů čtverečních. Větší typ je Smrk s rozlohou od 156 do 166 metrů čtverečních. Developer si v průběhu stavby tohle místo tak oblíbil, že si vzorový dům designově vymazlil a nechá si ho pro sebe. Jedna boží myšlenka, to vám musím ukázat. Já jsem si myslel, že ten gabion je nedodělaný, ale místní developer František Doležal mi vyvedl z omylu. Ahoj. Pojď nám jenom ukázat tu pointu, proč je ten gabion udělaný takhle, protože tetování, který má František na ruce, vzniklo dříve, než vůbec vznikl tento plot. A mně to přišlo vlastně zábavný. Takže ten gabion kopíruje ty hory, tak jako tady, v rámci loga, a pak bude ještě zelený. Porostlej, geniální. Prostě miluje detaily. Ano, miluju. Důraz na kvalitní materiály a vyšší standard ovšem najdete i v ostatních domech a je zahrnut v ceně. Čelní strana domu, která je kompletně prosklená ve dvou patrech, vypadá fantasticky nejenom zvenku, ale i z té vnitřní části. Navíc stropy jsou vyvýšeny na 2,75 a hodně to tomu vnitřnímu prostoru pomáhá. Aby toho sluníčka zase nebylo moc, tak tady jsou předokenní žaluzie, příprava hotová, brzy se budou osazovat, a to i do těch rohů u horních oken, což bývá někdy velmi komplikovaný. Na terase dlažba na terčích a tohle oplechování na fasádě i v detailu vypadá skvěle. A to platí i pro parkovací stání, který bude samozřejmě krytý. Každý dům má vlastní tepelné čerpadlo značky Wiesmann, napojené na podlahové vytápění v obou patrech. To doplňují vinylové podlahy, které jsou příjemné na došlap a dobře vedou teplo. Nechybí ani příprava na krb a klimatizaci, takže si dům snadno přizpůsobíte podle svých představ. Individuální úpravy jsou stále možné. Domy jsou koncipovány jako nízkoenergetické. Všechny splňují energetickou náročnost B a na střeše je připravena instalace pro fotovoltaiku. I v exteriéru se myslelo na detaily, takže u dvou parkovacích míst máte wallbox, na zahradě budete mít zasetý trávník a zasazené keře, na terase je vývod nejenom pro elektriku, ale taky pro vodu, třeba kvůli výřivce. A tahle technická část je vysloveně skvělá, protože tam můžete mít lyže, kola, ale třeba i motorku nebo čtyřkolku, protože ty dveře jsou parádně široký. Prvních 12 domů se v tuto chvíli finálně dokončuje. Mimochodem některé z nich jsou ještě k dostání na prodej. Ale už teď se připravuje druhá etapa, která bude tady blíže k lesu. A když se podíváte úplně dozadu, tam, kde stojí ten oranžový bagr, tak tam vznikne wellness dům, kde bude bazén a saunový svět. Součástí služeb může být také správa domů a pronájmů. To oceníte zejména tehdy, pokud dům nebudete využívat celoročně, nebo si jej pořídíte čistě za účelem investice. Beskidská krajina dává místu ten hlavní rozměr. Ať už hledáte ticho, klid, přírodu, nebo třeba i aktivní sportovní vyžití.
Tohle je rezort Idixep, psán jako slovo Beskydy pospátku. Tuhle stylovou jízdárnu máte 2 kilometry od domu a najdete tu i půjčovnu Elektrokol. Golfové hřiště Ostravice máte doslova pár minut od domu, protože ten je hned pod kopcem. No a vyhlášená Čeladná, ta je pouze o pár minut dál. Les pro běhání máte hned za domem. Okolní hory, jako je Lysá hora, Smrk nebo Ondřejník, nabízejí nespočet tras pro pěší tury a cyklistiku. V zimě jsou k dispozici moderní lyžařská střediska, například ski areál Bílá s moderní sedačkovou lanovkou. Jen pár minut autem a jste na přehradě Šance, u Beskydského pivovárku nebo u lanového bludiště. A když zatoužíte po dobré kávě, stačí si zajet třeba do oblíbené kovárny, která je vzdálená asi 7 minut autem. V Ostravici nechybí ani základní občanská vybavenost. Najdete tu mateřskou školku i základní školu, ordinaci praktického lékaře a další potřebné služby. Díky tomu je místo vhodné nejen pro víkendové pobyty a rekreaci, ale také celoroční bydlení. V blesku přicházejících hvězd, v očích greenů pocítíš záblesk vydařených cest. Beskydská brána Ostravice, místo pro život tvůj, nechceš už nic více. Ať už tedy hledáte něco pro svoji rodinu anebo investici v atraktivní lokalitě Beskyd, tak tohle místo rozhodně stojí za zvážení. A nebo rovnou návštěvu, protože vzorový dům máte k dispozici.